Když to volíte, budu hned od začátku mluvit na rovinu. Nebudu se vám líbit. Ne, vážně nebudu. Pánové budou závidět a dámy budou zbrusený. Už za chvíli vám ulezu krkem a jak budeme chvíli hrát, tak mě budete mít plné zuby, jenomže já nestojím o vaše sympatie, chápete? Mluvíš o tom, jak jsi se ve mně zklamal. To není ani zlomek toho, jak já se zklamal v tobě. Tak co? Už se vám umí.